Druhý den jsem zašel k Paulímu, tak jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože jsi tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jdem. Zdar z lidi, já vás tady vítám dneska u Melouchu, no a dneska tady do toho moc zasahovat nebudu, protože spíš víc bude mluvit Paulí. Každopádně dámy a pánové, koukal jsem, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže kdo jste nedali odběr, nezapomeňte ho tam hodit, vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega pomůžete, dámy a pánové. A já už to nebudu víc pokecávat a jdeme hrát. Tady teďka půjdu ven, Paulí začne mluvit, takže já už toho moc mluvit nebudu. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou, jsme tam za chvilku. Takže já vám do toho teďka moc nebudu mluvit, aby to nebylo takový, jakože chápete, abych chvíli nemluvil já, chvíli Paulí, aby jsme si tak nějak vzájemně neskákali do řeči. Proto to udělám tak, že buď to tady budu čistě mluvit já, anebo prostě nechám čistě mluvit Paulího. Asi tak, hele, nic nejede, můžeme jít, přejdeme silnici, doufám, že celkem bezpečně, že mě opravdu nic nepřejede, že se dostanu aspoň k té bance, když už není kam jinam. Je, hele, tady v té misi vlastně poprvé potkáme žlutýho Píta, že jo? Je, hustý. Docela mi to mrzí, že už jsem na konci té mafie, já bych udělal klidně ještě delší, ještě jako pár misí by tam klidně mohlo být. Ale zas na druhou stranu, dámy a pánové, nás čekají další módy a zase módovaná mafie a tak dále a tak dále. Takže mafie bude víc než dost určitě. Ale teďka už tady s Paulím jdeme k tomu vlaku, nebo pardon, vlaku k té nadzemce a pojedeme nadzemkou do downtownu, pokud se nepletu, nebo do Hobokenu. Ne. Já teď přesně si nejsem jistý, jak je ta část toho města označená. Hele, nadzemka už fičí, Paulí je tamhle. No, my teďka počkáme akorát, až to sem přistaví. A otevře nám dveře, aby jsme mohli dovnitř. Parádička a jedem. Tak co, Paulí, budeš mluvit, nebo nebudeš mluvit? Za pár minut jsme tam. Tak co, jak si jinak žiješ? Máš na těch pár akcí z poslední doby docela nuda. Ještě, že mám teď tu malou. To ti vlastně závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd. Většinu času nic nedělám, flákám se, chodím na večírky. Už jsem se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádného. Problém je, že nic jiného neumím, no. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filmech. Tam není nic, třeba o tom nudným domlouvání kšeftu. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mně už sakra není 20 a zapomínám. Někdy v tom mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu o prach. A to se můžu pěkně vysrat. No, občas si nějaký to s rušou užijeme. O to je to horší. Půl roku se nic neděje, válím si šunky a najednou bác a nějaký maso. Nemyslíš si, že nemám strach, že se nám někomu něco stane? Jak to teda chceš řešit? Trošku se zajistím do budoucna a pak si někde koupím pizzery nebo tak něco. To jsem zvědavý. Jen počkej. Připrav se, tuhle zastávku budem vystupovat. Jo, paráda, už jsme tady. Počkej, downtown. Tak jsem to říkal správně, že pojedeme do downtownu, dámy a pánové. Tak a teď musíme vymyslet teda s Paulím ten plán. Já už si nejsem úplně přesně jistý, jak to bylo, takže ho budu následovat. A on mi to všechno prozradí, jak je to vymyšlený, protože tuhle misi už jsem nehrál kurva dlouho, tak si nejsem opravdu jistý, co přesně a kde, jak se musí udělat.
Takže si musím opravdu vyslechnout jeho plán dopodrobna, tudíž teď mi ten dialog jakože bude aspoň něco platný. Akorát teda přemýšlím, jak to udělat s tím autem, protože my než vlastně půjdeme krást tu banku, tak já budu muset jít pro Lukase schánět auto. Nebo, chápeš, prostě k Lukasovi a ten mi dá auto, ale já se něčím pro to auto musím dostat, dáme pánové, takže si asi nejspíš ukradu nějaké auto, aby jsem měl čím jezdit. A ty myslíš? Ani moc velká, ani moc malá. Pojď se mrknout dovnitř. OK, tak jdeme dovnitř. Dobrý den, přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožený. Začneme tady v hale. Vlítneme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Bohužel, myslím, pane, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Zatraceně, co to má znamenat? Jak to specifikujeme? Musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Jděte, ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s bouchačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet všechu vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, pojď. Naschledanou. Dobrý den. Můj záměr je vybudovat v Hobokenu veliké závodce. Za Paulín, ale nám řekne určitě zbytek. Sám kino, chci dát lidem, co tam žijí, zase možnost pobavit se. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fárotom. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak v klidu odjet a i když stihneme včas zmizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jich zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo klub. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko, nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud si přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino, jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych pro to mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klakson u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Výborně, takže plán zní následovně. Potřebuju si počořit auto, aby jsem se dostal ke žlutýmu Pítovi, pak k Lukasovi, no a pak už to půjde samo, dámy a pánové, takže nejdřív potřebuju to auto ale sehnat. No tak šupš, jehele Bruno, prosím zaparkuj tam. No jo, to je miláček, úplně přesně věděl, co má udělat. Jo, přesně to vím, hele, tyjo, on to trefil úplně dokonale, nevím jak se mu to povedlo, ale to auto jsem chtěl. Co seš tady takový zabagovaný? Že nějaký nervózní, ty vole. Asi z toho, že mu kradu auto. Nevadí. Tak si toho Bruna vemu. Takže teda, ke komu mám jet? Žlutýmu Pítovi, anebo k Lukasovi? Je, hele, mapu jsem použil, dámy a pánové. Ne, já jsem se jenom potřeboval podívat, víš co. Já jsem totiž teďka úplně přesně nevěděl, jestli tam jsou pointy nebo ne, ale vymyslel jsem to dokonale. Takže jedu k tomu žlutýmu Pítovi. Tě nechtě, musím tam jet. Hele, policaj, tady musím opatrně, aby mě náhodou nezastavil, aby náhodou mě nechtěl zase poutat nebo něco, chápeš? Tak, mám zaparkováno, jsme u Píta, jdem si pro zbraně. Co chcete? Posílá mě Pauli. Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál.
Nějak týpek odemknul dveře, jdeme za ním, já ho tady s prominutím trošku předběhnu a jdu za tím žlutým Pítem. Ty vole, on nemá ruku. Tak co pak, synku? Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Paulí, potřebujem nějaký zbraně. Jo, Paulí, toho znám. Tedy aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starého všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně. No tak co by Paulí potřeboval? To ti řeknu úplně přesně. Takže Paulí by potřeboval Colta Thompsona a určitě Magnum střílí hodně dobře. Thompson nemá víc nábojů. No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě. Díky. Takže schovám zbraně, rychle vlítnu za tím Lukasem, aby jsme měli tu káru, a protože tahle kára byť je sice rychlá, tak tu káru, co dostaneme od Lukase, tak je mnohem rychlejší. Tudíž bych udělal ohromnou chybu, kdybych si pro to auto za Lukasem nejel, když teda úplně si nejsem jistý, co teďka mě čeká jakože za side quest od Lukase, ale tak zase nechám se trošku překvapit, co tam bude a nebude. Jehle, policajti. Vezmeme to zkratkou, aby jsme se tam dostali co nejrychleji za tím Lukasem, protože mě fakt to překvápko zajímá, co mě dneska čeká za misi. Kreténe! Tady doufám, že nepůjde nějaký policajt nebo něco, aby se to neposralo. A zatím všechno v pohodě, zatím všechno naprosto v pořádku. Počkej, jak to, že mě může chtít zastřelit za překročení rychlosti, to je... To je trošku nepřiměřený tohlensto. I když on mě možná chce zastřelit za to, že jsem tam přijel toho týpka, ale to už je úplně jedno. Hlavně, že už jsem u Lukase, teď už ho jenom musím najít. Jahle, lékárnička, ty vole, ta se nám může hodit. Tak co tady dělá ten Lukas? Ahoj Lukasi. Potřeboval bych docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Taky bych něco rychle potřeboval. A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. A co bys potřeboval ty? Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Nemohl bys mu to hodit? Videa, poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo? Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlápek je? Stojí na plácku pod zvedacím mostem do downtownu, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval, a je to. Tady to je. Takže musíme tomu Dickovi doníst ten balíček. Je dobrý, hele, policajti po mně nejdou, takže můžu jet autem. Pohodička, jinak by mě okamžitě rozšutil, že jo, tenhle ten zmetek. A možná by bylo ideální dát tam omezovač, kdyby náhodou se to mělo tendenci srát, aby po mně hnedka nezačali kropit. Jakmile mi skončí nahoře to hledání, to pátrání, tak ten omezovač klidně dám do prdele a pak už to tady klidně budu krosit úplně klidně kilem, to je mi jedno. Ale mě šlo hlavně primárně o to, aby když překročím rychlost, aby mě hnedka ty policajti nezačali kropit. To je jediný, co mě tam jako... vadilo, proto jsem jel právě s tím omezovačem. Tak, tady si trošku pročistíme cestu, ale jenom tak jako decentně. Tak, tady je ten Dick. Už jsme u toho, u Nímanda. Tady přeparkuju pro jistotu. Dám ten balíček, ale moment. Ono, tady přijdou týpci. Jsi Dick? Big Dick. Jmenuji se Big Dick. Aha, jasně. Nesu ti balíček od Lukase, Dicku. Super. Nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo, a kdo jsou teda potom tamhle ti chlapi? Do prdele. Tak se ukaž, frajer. Napodobně, Big Dicku. Kde máte Thompson? Já ho nechci jenom trefit tohohle nímrojde, já potřebuji vykropit tamhle ty tři. Nebo kolik jich tam je? Tři, ne? To je všechno? Halo? Nejseš zas tak měkej, jak vypadáš. Ty taky ne. Jak jsi to myslel? Nijak, to je dobrý, měj se fajn. No, dobrá, pozdravuj Lukase.
Dobrý, paráda, takže tohle to máme, teď si zajedeme za Lukasem pro auto. Počkej, dá mi to auto, anebo zase mě pošle jenom pro to auto, abych si ho ukradl. 100% mě jenom pošle pro to auto, abych si ho ukradl. Umři. Já ti dám šílence. Ti dám takovýho šílence, ty kokot, že ti s tou bude 14 dní špatně. Jehle policajt. Policajt spinká a já taky spinkám. Dobře, dámy a pánové, takže pokus číslo 2, tentokrát akorát nahitovali toho pizděca. Mně se jim to moc nepovedlo, akorát jsem měl docela strach, že ho sejmou ty vole, že ho rozkropí, když jsem viděl, jak tam nakoupil asi 4 nebo 5 ran po sobě, říkám ty vole. A nevadí, dobrý, pohoda. Hlavně tentokrát musím opatrně tady přes ty schody, abych se tady nerozmlátil, když už jsem nahoře u toho Lukase, to by byla ty vole fakt škoda. No, ale viděl jsem to úplně v pohodě, nerozsekal jsem se, mám full HP, takže to vypadá, dáme pánové, docela dobře, je to na dobrý cestě. Ty vole, ne, ty vole, jízda po dvou kolech, dobrý, zandal jsem to jako šéf, ty vole. To je o skillu tohle všechno, to musíš prostě umět. Parádní textury, super záběr. Teda Lukasi, dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Dick je v pořádku, doručil ten balíček? Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu, ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou lahůdku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to za to riziko opravdu stálo. Kde ho seženu? Včera jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domlouval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Jojo, dáme pánové, konečně dostaneme nějakou pořádnou rychlou limuzínokáru, nebo co to, jak to mám nazvat, ale bude to určitě superkára. A teď si nejsem úplně jistý, odkaď přesně on pojede, ale to vůbec nevadí, já si ho najdu podle kompasu, který jede od Oakwoody, jo, takže musím do Oakwoodu, chápu, už jsem se dostal aspoň přes první bod, už vím, že to je v Oakwoodu, že to není ani v Hobokenu, ani na Central Islandu, ani nikde tady do prdele, už si tady zase bourám svoje auto, i když tohle auto stejně už potřebovat nebudu, mně stačí akorát, jakmile se dostanu do toho, ne Hobokenu, sakra, do Oakwoodu, abych si tam mohl ukrást to lepší auto vlastně, ne, teď já ho nebudu krást, kurva, co mám furt s tím kradením, dáme pánové. Teď my ho budeme pronásledovat až do té restaurace, nebo kam on to vlastně vůbec jede. Tam mu to auto počoříme hned, jakmile on zaleze do toho baráku, nebo prostě chápete? Tak mu to tam prostě to auto takzvaně vyluftuju. A tím teď úplně nemyslím, že bych mu to auto měl hodit jakože do luftu, ale jakože mu ho vyluftuju, jakože mu ho prostě ukradnu, chápeš? Což bude dokonalý. A já až teď jsem zjistil, že jedu úplně, ale úplně totálně na hovno. Že jsem celou dobu měl jet vlastně jakoby rovně, ale to už je věc vedlejší. Protože stejně už jsme tady, ale teď jenom najít to auto. Já myslel, že to auto má být tady vlevo. Jo, počkej, tamhle je to auto. Tohle je ono. Akorát podle mě bych se mu neměl úplně lepit na prdel, a to z jednoduchého důvodu, aby si mě úplně nevšim a nezačal mě šútit. Takže mu necháme trošičku náskok, aby byl malinko přede mnou. Ale zase jako nemá význam být všude první. A nejsem moc blízko, že zatočil doleva. Hej, no tak, tak jako tohle to prostě nevymyslíš, čum, co se tady kurva děje, ty vole. Dobře, vidím to následovně, asi že. Koukej, jak to udělám. To
Tak ho tady takhle vyklepnu za volantem a to auto mu prostě počořím takhle. Hold, jináč to udělat nemůžu a jedu pro Paulího. Jináč bych tady čekal opět zase 14 dní, ale můj plán byl takovej ho opravdu, dámy a pánové, sledovat až na konec jeho cesty a tam mu to auto ujebat, ale bohužel prostě ten Lojza se rozhodl, že to hold bude takhle, tak prostě nedá se nic dělat, musel jsem ho ujebat takhle. Jehle, pan policajt, pojď sem. No, už jede pan policajt. Pan policajt, jak máte rychlé auto? Máte ho rychlý jako já, aspoň pan policajt? Já bych řekl, pan policajt, že ho tak rychle nemáte. Za to ale umí parádní salta, to se jim musí nechat. Oni se tam totálně rozjebou dole, úplně na šalát. Tak, musím za Paulím. Hele, sleduj, jak se vymrdaj. Pum! To jsou hrozný košťata, ty vole. A já taky, protože jsem měl teďka problém se vůbec rozjet, ty vole. Ale to nevadí, už jsem skoro v tunelu. Takže jsme právě skoro u Paulího a teď ho nabereme a pojedeme do té banky a mělo by to být v pohodě. Počkej, k Paulímu vlastně musím tudy. Tam nemůžu s krátkou kolem Salieriho baru. A to nevadí, kurva! Ty vole, těsně u Paulího a já se tady takhle rozmrdám. Měl si prdel? Takže zastavím tady takhle a musím zatroubit. OK, hned jsem dole. No, výborně. Tak Paulí už jde. Jo, naberem a jedem zpátky do té banky. Jedem to tam celý vykropit, dámy a pánové. Aha, už je tady. Joj, to je jiný drifťák to auto. Tak co? Pěkno pořádku? Máš všechno, co budeš potřebovat? Jo. Hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinkou větej? Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se mu vůbec říká žlutej? Koukal ses na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější. Nejžlutější zuby, ty vole. Kámo, what the fuck. No a přemýšlím, ty vole, jak tam zaparkovat to auto před tou bankou, aby se mi to tak nějak jako vyplatilo úplně nejvíc. By bylo možná ideální ho parknout přímo rovnou před vchod. A ještě si ho nechat nastartovaný, kdyby náhodou. Ale teď otázkou zní, jakým směrem ho zaparkovat, kam jako ho natočit. No hele, uvidíme, necháme se překvapit. Tady doprava. A jsme tady, zastav, Tome. Aha, já hned zastavím tomu ver. Kreténe! Akorát si tady to auto musím fakt jakože připravit, jo, protože tohle bude hodně natěsno a hodně rychlovka a honíčka. A teď se můžu rozhodnout, kudy pojedu. Že to auto nechám teda tady a jdeme do banky. Takže plán A zatím. Parchanti! Tohle je přepadení. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane. Já jsem řekl na zem a všichni. Tome, postarej se o stráže. Moment, kde kdo šutí? Hotovo, vybaveno. Ještě někdo si chce někde hrát na hrdinu? Kde? Kde? Kurva, mi přijde, že Paulí má nějak málo životů. Opravdu má hodně málo životů. Dobře, dobře, tak se mi to líbí. A musím přebít si náboje. Tak, tady jsou kanceláře teda, tady musí být ten ředitel. Tady by tady měly být klíče od toho... Klíče od trezoru má jenom pan ředitel. Kde je ředitel? Jo, direktor, tady. Nahoře, klíče od trezoru. Jsou tady
ve skřínce, jen mě pro boha nezabíjejte, mám rodinu. Jo, už je mám, děkuju, tak drž hubu, debila. Dobo, teď potřebuju dolů k sejfu. Kurva, ten Paulí má fakt málo. Nemůžu nějakým stylem Paulímu dobít životy, jakože bych, jakože bych ho dohýloval jenom jeho? Já ti dám takovýho hajzla, ty sráči, že ti budou trensle malý, ty vole. Hajzle jeden. Na, papej, papej polívčičku. A jdem si pro penízky. Super, takže peníze máme a teď musím okamžitě odsaď zdrhnout do prdele. A musí to být co nejrychlejší, jináč je to těžce v hajzlu, protože přijedou Benga, vykropí nás a v ten moment jsem total. Ale hlavně ten Paulí má strašně málo životu, takže nesmím riskovat život Paulího, jo? Teď vlastně všechno záleží na Paulím. Nikdo se tady ani ne, ne! To je dost, dělej, mizíme! Jdem, jdem, ty vole. No do prdele, tak... Jo, dobrý, dobrý, to půjde, to půjde. Dělej, Paulí, sedej, kurva. Kudy se nám teď vyplatí jet? Rovně pojedu, pojedu tudy. A doufám, že mi přímo do ksichtu nepojedu Benga. Že se mi to vyplatí jet tady rovně, prosím, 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 do píči! Nevadí, nevadí, hele, pokus číslo 2. A vím, že tady ty Benga pojedou určitě 100%, nebo ne, ne, ne. Ty vole, bomba, oni nejedou, hej kámo, tak tohle je úplně easy jak debil. Ale úplně total. Hej, kámo. Ne, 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 oni tam jsou policajti. Prosím, ať jdou doleva, nebo ne, ne jako ke mně, ale ať jdou tam úplně na druhou stranu. Prosím, prosím. Yes, jedou tam. Jedou na druhou stranu, dáme bánové, takže tohle bylo strašně okay, easy. Jsme na místě, dokázali jsme to. A máme, máme cash, máme banku za sebou, dáme pánové. Takže pohodička, ale teď už to je jenom správně zaparkovat. To znamená, že v téhle misi ty policajti vůbec nejsou naskriptovaný. To je úplně úžasný. Tak jo? Ty vole, to se povedlo nádherně. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Jo, už to tak vypadá. Co teď? Převlíkneme se do jiných hadrů, ať nás neseberou na ulici, přendáme prachy do kufru a půjdeme domů. Dobře. A co pak? S nikým se o tom nebav. Vyspi se, zítra se u mě stav a vymyslíme, co uděláme s penězmi. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. No, aby ti to třeba nenašla Sára. Ale doufám, že mi s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký okovaný kufr do prda. Už se na to těším. No a to by bylo z tohle dílu, dámy a pánové, všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte tam palec nahoru nebo komentář. Po případě odběr, kdo ještě nemáte. No a já se na vás budu těšit u dalšího videjka, dámy a pánové. Takže zatím zdarec.